start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Right. Dámy a pánové, jsem moc ráda, že vás mohu přivítat na dnešním slavnostním večeru firmy B. Brown Medical, která má dobrý důvod k oslavě a taky k takovému malému ohlédnutí se zpátky, protože na českém a slovenském trhu působí a velmi úspěšně už 15. rokem. A tak mě moc těší, dámy a pánové, že vám dnes večer mohu představit muže, který má na úspěchu firmy levý podíl, profesora doktora Ludwiga Georga Brauna, předsedu představenstva B. Braun Melsungen AG. Mimochodem v čele rodinné firmy stojí letos právě 30 let, takže i to je dobrý důvod k oslavě. A zároveň je prezidentem Německé průmyslové a obchodní komory. Sehr geehrte Herr Professor Braun, herzlich willkommen. Good evening, ladies and gentlemen. Probably it might have been much more interesting for you to continue to listen to the charming lady who made the introduction of me. So please accept that I speak a few minutes to you. And first of all, I would like to thank to you for 15 years of continuation in supporting B. Braun in the Czech Republic and the ones who are coming from Slovakia in the Slovakian Republic during the years.